tady to auto musí člověka na první pohled zaujmout a bude strašně moc lidí, kteří ho nebudou mít rádi, protože je to takovej bastard. Nedá se ani tak jako úplně říct, že by to bylo čistě Ačko, protože je to hot rod. A hot rod vlastně jako takovej je o tom, že se vezme nějaká kastle, k tomu se přizpůsobí další komponenty, aby to bylo schopný jet trošku jakoby ostřejší jízdu, než opravdu v těch 30. letech. Jo. Takže víceméně tady v tom autě je z Fordu A kastle, nic jinýho. Jo, vlastně celý spodek, nápravy, brzdy, motor jsou vlastně poskládaný z jiných aut, tak jak opravdu je ten základ toho hotroddingu, aby to prostě nějakým způsobem se zlepšily jízdní vlastnosti nebo odlehčilo. Jo. Takže nedá se úplně říct, že by to bylo jedno konkrétní auto. Každý hot rod je trošku jiný a to na tom hotroddingu je vlastně ten základ a to pěkný. Takže třeba konkrétně tady v tom autě je blok z Chevy 350, na tom jsou komponenty od Edelbroku a je to zabalený tady do toho hávu. Jasně. Máš spočítaný, kolik těch aut v tom vlastně je obsažených? To už se asi nikdo nikdy nedopočítá, protože my teda bohužel jsme nebyli u té stavby, my jsme se k tomu dostali úplně náhodou. A vlastně jednoho krásného dne jsem přijel za svým dvorním mechanikem, se svým druhým autem, s Mustangem a tam najednou prostě stálo na zahradě tady to auto a on říká, že ho v nějakých asi 2-3 letech nějakým způsobem zprovoznil a nějakým způsobem dodělal do toho stavu, aby to bylo schopný jízdy, nějaký samozřejmě rozumný. No a pak řekl tu kouzelnou větu, možná bude na prodej. A to neměl dělat, protože v ten okamžik samozřejmě zasel to pomyslné semínko a ještě když jsme se takhle trefili s mojí oblíbenou barvou, tak to prostě asi po měsíci přemýšlení přišlo nevyhnutelný. Tady je taková zajímavost, tady je jakoby závodní nádrž, která má vevnitř houbu, která se jakoby nasákne a to palivo se tam pak jakoby nepřelejvá. Vůbec netuším, proč ji tam kdo dal, jestli někdo čekal, že prostě s tím bude jezdit závody, asi pochybuju, nebo jestli prostě jenom kvůli bezpečnosti. Nicméně tady ta nádrž je v kufru a zabírá celý kufr. Takže víceméně... Takže je to praktický auto vlastně. Je to těsně praktický auto, na nákup můžu jezdit jenom v jednom, protože tu igelitku si hold musím dát prostě na sedadlo spolujezdce. A to, co se nám nevejde tady pod nohy, tak se nám nikam nevejde. Jasně, a za sedačky tam nacpeš tak špejly, takže... Tak, možná mobilní telefon bych si tam mohl dát. S tímhle autem se nedá jet nikam na čas, protože jakmile zastavím na benzínce, sesype se chumel lidí, každý to chce vidět, každý se chce povídat a já zas nejsem povaha, že bych někoho odbil, já si rád povídám s lidma, rád mluvím o autech, takže jako většinou tam z 5minutového tankování je minimálně půl hodinka. Teď jsme na začátku cesty. Tady ten stav je opravdu pěkný, je pojízdný, vypadá pěkně, ale spousty věcí se bude muset předělat, bude se muset udělat jinak, aby prostě to splňovalo nějaký ten náš standard, který od toho auta chceme.